Ahoj děti, na straně 44 pokračujeme druhým cvičením. Opět si společně přečteme zadání. Počítej? Výsledky příkladů, které jsou větší než 40 a zároveň menší než 55, vybarvy žlutě. Jdeme na to. Nejdříve to počítání. Tak, první příklad je trošku delší. 37 plus 5 minus 1. Počítáme vždy zleva doprava a postupně přičítáme, očítáme tak, jak to tam přijde. 37 plus 5 rovná se. Ano, 42. Můžeme si dílčí výsledek takhle zaznamenat, abychom si ho pamatovali. 42, pokračujeme dál, minus 1 rovná se 41. Druhý příklad. Zleva doprava, ale pozor, tady bude určitě jiný dílčí výsledek. Takže 55 minus 8 Rovná se 47 plus 3, rovná se 50. Výsledek, a teďka se ještě podíváme na tu druhou část vybarvy žlutě. Větší než 40 a zároveň menší než 55. No, to odpovídá oboje. Tak, zkontrolujeme. Svítíme zeleně, no a další část cvičení již čeká na vás. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Děkuji. Tak ještě jednou, ano, první sloupeček je skvěle za námi a správně, druhý sloupeček. Takže jak jste počítali, 46 plus 7, kolik to je? 53 plus 2, 55, máte, výborně. 26 minus 6 rovná se, to je jednoduché. 20 plus 30, ano, sčítáme pouze desítky, rovná se 50 a pozor, máte žlutě, Skvělá práce. 51 minus 7 napovězte mi 44, minus 4 rovná se 40. 34 minus 6 rovná se 20. Kolik? Dobře, neslyším. 28, dobře. Minus 4 rovná se 24. Tady žlutě není nic. Větší než 40, tak tohle je rovno, tak to nemůže být jasný. Tak a poslední sloupeček. 27 plus 7 rovná se 34. Děkuji za nápovědu. Plus 20 rovná se 54. 42 minus 9 rovná se 33 plus 10. 43. A obě dvě čísla odpovídají těmto. Požadavku, tak zkontrolováno, vy také. Tohle už byly náročnější příklady. I tyhle máte správně. No tak paráda.